Španělsko je zemí, která trošku neprávem dnes ještě spožívá pověsti země v krizi. Není tomu tak, je v této chvíli nejrychleji rostoucí ekonomikou v eurozóně a pro české firmy se tam nabízí řada obchodních příležitostí. Jak v tradičních sektorech, které jsou přítomny už po léta, jako je automobilový sektor, chemický průmysl, strojírenství, tak zároveň v úplně nových sektorech a odvětvích, kde vidíme ten potenciál veliký a zejména ho vidíme nevyužitý. Tam by se jednalo například o vodohospodářství, odpadní průmysl. Španělsko má ohromný problém s vodními zdroji, potřebuje recyklovat vodu, potřebuje ji čistit, pokud možno ne draze a kvalitně, potřebuje zpracovávat odpad. To neumí nebo to umí poměrně s problémovými technologiemi. Kromě toho je to země seniorů. Je to země, kde populace stárne velmi rychle, mají nejvyšší dožití v Evropské unii a proto se nabízí řada příležitostí pro firmy ze zdravotnictví, ale také spotřeb pro seniory. Nabízí se řada možností v potravinářském průmyslu, zejména v oblasti dietních výrobků, speciální stravy, potravinových doplňků. Takže to jsou takové ty hlavní oblasti, kde dnes ještě si myslím, že české firmy nejsou přítomny tak, jak by si zasloužily. Španělsko je zemí, která určitě je velmi zajímavá, hlavně z hlediska počtu spotřebitelů. Má více než 46 milionů spotřebitelů. Je to trh, který má ohromný potenciál. Ale bohužel zároveň je to trh, který je teritoriálně velmi roztříštěný. Každá firma, než vstoupí na takto velký trh, by si měla uvědomit, odkud začít. A že nedá, nebo neměla by spoléhat na to, že s jedním obchodním zástupcem pokryje celé to teritorium. Nejenom proto, že je opravdu velké, ale také proto, že existuje řevnivost mezi řadou regionů. A už i prostě z těch strategických důvodů není vždycky na místě z jednoho pokrýt ty další. Určitě bych jim doporučila nespoléhat na exkluzivní obchodní zástupce. Nejenom právě proto, že když toho zástupce neznáte, tak velmi těžko můžete vědět, zda bude dělat tu službu kvalitně, ale také právě proto, že těžko jedna osoba může pokrýt celý ten velký trh. Určitě bych doporučila materiály ve španělštině. Běžný španělský klient, ale i malá firma třeba neumí příliš dobře anglicky. Je potřeba počítat s webovými stránkami, s materiály, s brožurami. Je potřeba mít hodně fotek, udělat velmi atraktivní ty materiály. Protože španělský spotřebitel je v tomhle, řekla bych, velmi hravý. Takže to je něco, s čím musíme počítat. Občas mají firmy problém s platební morálkou, takže tam bych taky dbala na určitou obezřetnost v podmínkách třeba platebních, alespoň ze začátku. A rozhodně se nebát nových inovativních výrobků. To je něco, na co Španělé slyší. A jakmile jim řeknete, že děláte něco za dobrou cenu a zároveň inovativně a nově, tak můžete mít opravdu velký úspěch.